osada stará je naše máma. Trampské tamtamy na Country Rádiu. Milé kamarádky, milí kamarádi, posluchači, je úterý 19 hodin, to znamená, že na Country Rádiu se pomalu rozezněly další trampské tamtamy a od mikrofonu vás zdraví Kuba Jiroušek. Zprvu mi dovolte sdělit, že všechny akce, o kterých jsme minule referovali, se vyvedly. KTO rozespívali v pátek vyprodanou Lucernu. Náš sobotní rádiový výjezd na Komáří vrch dopadl na jedničku. U ohně se hrálo a zpívalo, přijel dokonce Vojta Nedvěd. A co si budeme povídat, pondělní potlach Country Rádia na Barče byl také perfektní. No ale dneska tu máme kamaráda, který má tu výhodu, že patří mezi vlastníky hlasu, jenž poznáte na první dobrou. Ve studiu je Vráťa Vyskočil. Ahoj, Vráťo. Ahoj. Dneska, tak, slyšeli jste. Budeme si dneska povídat o Vráťově spolupráci s trampskými hudebníky. Podíváme se na jeho dlouholeté účinkování v Texmenech a myslím si, že zazní skladby, které jste buď neslyšeli nikdy, anebo si je ve Vráťově podání už málo kdy dokážete někdy pustit nebo vybavit. Každopádně, na začátek bych začal skladbou, u které se domnívám, že byla jedním z tvých prvních velkých hitů a hraje se dodnes Já a můj nákladák. Souhlasíš? Klidně. V dobách dávných dětských dnů měl jsem spoustě velkých snů. Všechny byly člověčí a jeden z nich byl největší. Ten mi dodnes zůstává snad proto, že jsme na něj dva. Já a můj nákladák. Čtyři páry kolejnic, na nich vláček jako nic, protože je elektrický, jezdí dál tak jako vždycky, nikdy nezůstane stát, já si dál s ním chodím hrát. Já a můj nákladák. Jak to každý správný otec ví, záviděli kluci v sousedství. Když dnes už nemám tátu nákladák, dál zůstává tu, jezdím na něm zpátky do dětství. Kouzlová noc, bílý sníh, půvab říší bukovských, velký stromek zelený a pod ním vláček na zemi, tak mé duši zůstává dětský svět a v něm my dva. Já a můj nákladák. Tak mě často napadá, že je život záhada, starý děda nebo vnuk, snad v každém žije malý kluk, co bych ze života měl, kdybych hrát si neuměl. Já a můj nákladák. Nevadí, co řeknou v sousedství, vím, co každý správný otec ví. Dál mě láká kouzlo hraček, proto mám svůj nákladáček, jezdím na něm zpátky do dětství. Já a můj nákladák. Nevadí, co řeknou v sousedství, vím, co každý správný otec ví. A dál mě láká kouzlo hraček, proto mám svůj nákladáček, jezdím na něm zpátky do dětství. La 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 la. Posloucháte trampské tamtamy, kde dnes máme Vráťu Vyskočila. Vráťo, poznal by ses ještě dneska? No tak ten hlas mám trošku jinde, než jsem měl tenkrát, ale asi jo, asi jo. Vráťo, ty jsi roku 72 nastoupil do skupiny Ohaři.
71 a do Texmenu v 74. 73, 74, já už si přesně nepamatuju. Co předcházelo tvým angažmá v těchto kapelách? Zpíval jsi už někde předtím? No, abych pravdu řekl, tak já jsem třeba v 67. roce, než jsem šel na vojnu, tak rok předtím, jsem třeba trošinku účinkoval v divadle v Radiopaláci, divadlo do kapsy. Tam jsem hrál na foukací harmoniku a zpíval jsem jednu písničku. Ale potom, když jsem odešel na vojnu, tak jsem v prvním roce zpíval tam s místní vojenskou kapelou. A jako, to bylo, jak se říká, od vlacha po bacha, prostě všechno možný. Ale bylo to příjemné. No a potom druhým rokem jsem tam měl kamaráda, Mílu Vosmíka, který, pokud se dobře pamatuju, tak snad byl hercem Kladenského divadla. A on založil tam divadlo, takový divadílko, jako a tak jsme tam, já jsem tam zpíval a trošinku jako přednášel. A to byly vlastně moje začátky. A v podstatě ke country muzice jsem se dostal asi tím způsobem, že jsem měl bráchu a brácha mi jednou pustil, říkal, ty bys si měl zpívat takovýhle písničky. A pustil mi na gramofonový desce Johnny O'Cashe. Teď mě to napadlo, že přesně. No tak jako hrozně se mi to líbilo, ale shodou okolností, protože jsem měl jednoho dalšího kamaráda, on říkal, hele, scháněj někoho, kdo umí hrát na foukací harmoniku, jako než to, tak jsem se tam šel do tiskárny tenkrát předvez, tam byl Olda Vojáček, Karel Tichý, Bebíčko, Jarda Klanica a říkali, tak nám něco zahraj, tak jsem zahrál na foukací harmoniku. A oni říkali, já umíš zpívat? Tak já jsem říkal, tak trochu, no, tak nám něco zaspívej. Tak jsem zaspíval písničku Gianneho Capelta, jo, Poslední pověšení ve státě Virginia, nebo jak se to správně jmenuje, teďko nevím. No a oni říkali, víš co, my tě bereme jako zpěváka. No a od té doby jsem byl u Ohařů, pak teda samozřejmě Jarda Čvančara mě potom hodil lano a už jsem zakotvil u Texmenů Krajánků, musím říct. Kdy jsi přišel, ať už to byly Ohaři nebo potom Texmeni, tak ty směřovali vždycky směr country, později Texmeni moderní country. Měl jsi někdy chuť zpívat i něco jiného? Já, abych ti pravdu řekl, já muziku beru těch nádherných 8 tónů a co všechno z toho se dokáže vytvořit. To je něco fantastického a je mi to jedno, jestli je to, samozřejmě, že jsou některé věci, které nemusím slyšet. I když, jako Komoch, dechovka, nádherné písničky, že jo, jako, a Schlerovky, nádherná, že jo, ale pak samozřejmě jako, jsou některé věci, které slyšet nemusím, ale říkám, jako muziku, já jsem hrozně vděčný konzument muziky. Ty seš v kapele v Texmenech obklopen trampy, Jindra Vrbenský je šerif Ascalony, Čvančara je jeden z největších čundráků, co znám, a samozřejmě i skautů. Je ti to také blízké? Bylo ti to vůbec blízké někdy tramping, trampská písnička? Ale samozřejmě, protože jako co se pamatuju, tak dědictví, který mám hlas po svém tátovi a moje máma taky měla nádherný hlas a hrála taky chvilku divadlo. Ale u nás se zpívaly trampské písničky hodně, protože moje teta, tátova sestřenice, věla snad, já už opravdu nevím, protože jako když je člověk mladý, tak se neptá, jako co s tím budu vykládat. A teprve teď se začínám tak nějak chytat trošku té historie jako rodiny. Tak jsem zjistil, že moje teta by měla být zakladatelkou trampského osady Hiawatha. A strejda, který teda zemřel ve 42. roce, nevím, jak to bylo, co tam bylo a tak dále, tak měl být hudebním skladatelem a jsem tam občas složit taky nějakou písničku. A opravdu my jsme měli v rodině velký vztah k
trampingu jako takovýmu. A já jsem potom sám, jako ne, že bych jezdil někam na osadu, já jsem měl rád jednu věc, že jsem se sebral a jel jsem se podívat někam na tramp. Tam jsem se přespal a... Já jsem s těmi trampskými písněmi chtěl tak trochu přeskočit k jednomu velkému tématu. Já tady totiž dneska mám dost trampských písniček, které ty si nahrál. Právě říkám, většina posluchačů zná moderní country Texmanů, protože se střele na další pecky se hrajou pořád, ale my si teď pustíme v tvém podání skladbu Jiřího Voldána Prvorepublikou Krásná Izabel a poté bychom si pustili tebe společně s Akáty a se skladbou Mirka Černého, skladba Hledám tě dál, tak jsem zvědav, jestli si to vůbec ještě budeš pamatovat, co? Letím do hvězd zářivých, vidím jasně slzy v očích tvých a mé srdce na širém moři po tobě hoří touhou. Krásná Izabel, tvé oči zřel plavčí. Krásná Izabel, tvá ústa měl plavčí. Neplač, vždyť on zas bude líbat rty tvé rudé. Vždyť na Izabel nezapomněl plavčík. Tisíc lodí kříží oceán. A jsem plavčík a ne kapitán. Kdyby mělo být po mé vůli, tak bychom pluli k tobě. Krásná Izabel, tvé oči zřel plavčí. Krásná Izabel, tvá ústa měl plavčí. Neplač, vždyť on zas bude líbat rty tvé rudé. Vždyť na Izabel nezapomněl plavčík. Až pak jednou z dálky uvidíš do přístavu plouť loď blíž a blíž, blíž a blíž, a na stožáru tvůj plavčík malý ti bude zdáli zpívat. Krásná Izabel, tvé oči zřel plavčí. Krásná Izabel, tvá ústa měl plavčí. Neplač, vždyť on zas bude líbat rty tvé rudé. Vždyť na Izabel nezapomněl plavčí. Trampské tamtamy na Country Rádiu. Bývalo čas, kdy směl jsem chodit krajinou, kterou jen tvá láska otevírá. Bývalo čas, kdy dálky byly blízké, už jen tím, že jsem tě znal. Cestou dlaní jsem přímo vcházel do tvých souhvězdí. Chvíli toulalo se v mléčné dráze, kde se ztrácí každý stín. To, co jsem vždycky cítil, ale nedokázalo ti říct, do ticha předříkávám. Teď, když čas všechno, co jsem měl, mi dočista vzal a já tvůj úsměv nepotkávám. Bloudím dál po všech známých místech, všude hledám tě dál a dál.
býval čas, kdy smělo sem bloudit krajinou, ke které máš klíč jen ty jediná. Býval čas, kdy večer s ránem splýval v několika dezinách. Cestou dlaní jsem přímo cházel do tvých souhvězdí. Kdy pak se mi zas k mléčné dráze příště zlétnout poštěstí. To, co jsem vždycky cítil, ale nedokázal ti říct. Do ticha předříkávám. Teď, když čas všechno, co jsem měl, mi dočista vzal a já tvůj úsměv nepotkávám. Bloudím dál po všech známých místech, všude hledám tě dál a dál. Bloudím dál po všech známých místech, všude hledám tě dál a dál. Bloudím dál po všech známých místech, všude hledám tě dál a dál. Ano, to byl Vráťa Vyskočil, který je dnes v tremských tamtamech. Vráťo, přiznej se, že jsi na to zapomněl, na tuhle písničku. Přiznám se, bez mučení se přiznám, ano, zapomněl jsem. Každopádně teď jste mohli slyšet vlastně Vráťu s tremskými uskupeními. První byly Akáty, Standy, Chmelíka, teda ty hráli teď. Ano. Se Standou Chmelíkem se toho natočili spoustu, co? Standa Chmelík to byl fantastický člověk a můžu říct, že teda napsal spoustu a spoustu nádherných písniček a musím říct, jako se uklonit před ním a vzpomenout na něj, protože udělal hrozně moc pro tremskou muziku jako takovou. No a co je ještě zajímavější, ta první nahrávka, tak to byl Sláva Kunsta spol s tebou. Ano. Takže to mi řekni, Sláva Kunst, jeden z průkopníků tremské písničky, vůbec napsal třeba i Hombre pro Kátev a tyhle ty staré pecky. Ano. Jaký to bylo dělat s ním? Nádhera. Musím si vzpomenout na, třeba na jednu epizodu, kdy my jsme natočili i z těch jako desek, jsme točili potom i videoklipy. Jo. A musím říct, že nádherný bylo, když mě posadili do nafukovacího dětského kajaku. A nechali mě pádlovat tam na údolí Děsu, tam je takový rybníček, tak tam. Ale co pak, to by ještě člověk snes, ale potom, když mě vzali na Berounku a já jsem prostě v tomhletom kajaku seděl a měl jsem vodu tak zhruba 5 cm od zhor, že to mohlo přetékat do toho kajaku, ale sranda to byla, jako musím říct, nádhera, ze Slávou se dělali nádherné věci. On už musel být ale dost starý, co, když jste začali točit tyhle věci? Stáří, co je to stáří? Podívej se na mě, nedávno jsem oslavil 75. narozeniny, no tak jako je to pár týdnů, co jsem to měl, no. Dobře, teď k textmenům. Ano. Kdy jsi se poprvé potkal s Jardou Čvančarou? No, já jsem začal dělat tu muziku, country muziku v 71. roce. A my jsme dělali s Ohařem tenkrát zvonařku, na zvonařce byl takový sálek a to tam jsme dělali. Ale musím říct, že vždycky, když jsme jezdili po nějakých těch festivalech, kde byli textmeni, tak byli Ohaři. Kde byli Ohaři, byli textmeni. A dopadlo to tak, že jsme dělali, potom začali dělat v hotelu Tichý na Žižkově, jsme začali dělat pondělky společný, no a ta spolupráce byla fantastická, musím říct, že teda jsme se jeden druhého jako ctili a ta muzika prostě nám říkala jak moc a moc. Jako. Takže potom, když Jarda je jeden z těch, který prostě dokážou umluvit, takže já jsem potom přešel k textmenům. Bereš Jardu jako osudovýho chlapa ve svém životě? Určitě.
Určitě Jarda, prostě jako známe se těch 55 let, co si budeme vykládat, a to je secakrát dlouhá doba. No a dokážeme se vynadat, dokážeme se radovat z věcí, jako prostě kamarádi. Kamarádi, no. Vy jste v době normalizace měli i nějaký problémy, že jo, museli jste se přejmenovat, vím, že tam byly i nějaké restrikce k textům a tak. Ty jsi někdy pocítil ke svojí osobě v době normalizace nějakou restrikci od režimu nebo ne? Abych pravdu řekl, tak ne, protože já jsem si takovýhle věci nepřipouštěl. Jo. Já prostě jsem v určitých momentech trošku i flegmatik. A co jako beru, že mě to nezajímá, tak řeknu si nechci. Nechci se o to zajímat. A... Chápu. Jo. Od roku 80 do 90. roku měli Texmeni takovou tu nucenou pauzu, nebo vím, že Čvančara mi říkal, že nechtěl tehdy, asi 10 let se prakticky nehrálo, že jo? Jenom výjimečně. Výjimečně jsem tam občas se něco natočilo, ale jinak prostě jako štvalo nás jedna věc, co si budeme vykládat, že jo? Jako přehrávky, přijďte, že jo? Zahrajte, my vám zavoláme, my vám napíšeme, jo, jestli jste to udělali, neudělali. Jako zpovídat se někomu, jestli jako může hrát, nemůže hrát. Prostě tak to, jako to nás nebavilo. V žádném případě. Těch 10 let této jakoby pauzy v uvozovkách si dělal co? Zpíval si ještě někde jinde? Nebo i v tvém životě se to trochu sklidnila, ta hudební dráha? A tak třeba jsem natáčel ty trmské písničky. Jasný. Jo, třeba jsem natáčel ty trmské písničky. No a když byla nějaká příležitost něco natočit, já třeba jsem, já nevím, vzpomínám do filmu Kruté moře, Dobré moře, jsem natočil dvě písničky do každého, jsem natočil jednu písničku. A to byla taková ta práce, že jsem tam občas něco si natočil, ale jako... Myslím si, že to byly celkem slušné věci, co jsem dělal. Já tu mám dvě spolupráce s našimi, tedy bohužel zesnulými kolegy. Jestli si schválně na to vzpomeneš. První by byl tvůj duet s Tondou Linhartem, Mount Rushmore. Ano. Rushmore. A poté bychom si pustili tvůj duet s Ivon Přenosilovou, Jackson. To jsou výborně. Poměrně velké zajímavosti, tak jdem do toho. Nad ránem, co dál a kam je jít, položila mu na kámen a slyšíš srdce být. Slyšíš píseň větrů skal, kde se rodí den, to nepláče, jen budí ze sna indiánská zem. Země otců pradávných, čas měří orlů let, slunce tady vychází, aby osvítilo svět. Jednou hory promluví, i kámen bude plát, pak Antanka se stoupí svou lásku dětem dát. George Washington, Thomas Jefferson, Abraham Lincoln, Theodore Roosevelt. Z Mount Rushmore hledí tam obloze blíž, kde orel má křídla a slunce je výš. Kamená srdce nepoznají píseň. George Washington, Thomas Jefferson, Abraham Lincoln, Theodore Roosevelt. Oči od kouře a ze slibů jen prach, tma střídá světlo a odvahu strach. Dál roste tráva a voda je v řekách. V Černých horách má vítr svůj oblačný dům a unavené slunce sem chodí odpočívat, aby ráno mohlo novou silou
přinášet světlo. Z černých hor přišli na svět Siouxové jako děti slunce a větru, a proto Černé hory patří od počátku světa jim. Tak pravil Wakantanka a bude tomu do všech časů. Proč tedy přišli bílí muži do Černých hor, aby zde vytesali do skal otce z Washingtonu, i když jim tady v horách nepatřil jediný kámen a jediný strom? Co by řekli oni, kdyby Siouxové ozdobili svými totemy bílý dům? Co by asi řekli? George Washington, Thomas Jefferson, Abraham Lincoln, Theodore Roosevelt. Smal Trašmor, hledí tam okolo se blíž, kde orel má křídla a slunce je výš. Kamená srdce nepoznají píseň. George Washington, Thomas Jefferson, Abraham Lincoln, Theodore Roosevelt. Oči od kouře a ze slibů jen prach, tma střídá světlo a odvahu strach. Dál roste tráva a voda je v řekách. Eva Kanyan, Iwa Yelo, Maka, Namahu, Nielo, Voxape, Iwachu, Nunve, Chankusha, Omao, Nunvipi, Nunve, Chanup, Hawakan, Van, Chichinam, Umpelo, Cham, Yani, Piktelo, Mitakuye, Opwani, Wachin, Nalechem, Velo, Wana, Maka, Chokata, Mavanik, Tacha, Wakam, Tanka, Hupawakinyam, Zizink, Telo, Ake, Tunkashila, Nita, Olovan, Wanji, Vexuya, Cham, Awakiyain, Ktelo. Trampské tamtamy na Country Rádiu. Pickup zdá se mi budu, svědomí mi nedá spát. Ten pán se jmenoval Jackson a neměl jsem ho vůbec rád. Jakýsi Jackson pokouměl opodál, ten darebák Jackson, lumpů Jackson král. Byl milý, krásný jak narcis, ten ideál vdaných žen. A nechápu jen, proč si vypůjčil hůl a tou holí hnal zloven. Milý Jackson, ten elegantní hoch, ten starý hlupán Jackson, štěstí mi přinést moh. Ty víš, že přísahal každý z mužů, kteří žili tam, že se snad dopustí vraždy, neodejde-li včas sám. Hloupý Jackson, jeho kousky dobře znám, ten podvodník Jackson, miláček místních dám. Jeho miláček dívek Jackson, ale no tak, dovedl líbat a i tenis rád. A když se konal ples, tak se sálem nes, že každý zahamben pod stůl vles. Jo, milý Jackson, byl muž jak má být, skvělý a navoněný Jackson, a nemusel zhobí. Pikat zdá se mi budu, svědomí mi nedá spát. Ten pán se jmenuje Jackson a žádný muž ho nemá rád. Tenhle Jackson, do kavat bude žít. No miláček Jackson, nenajdu si
si svůj klid. Pikat zdá se mi budu, svědomí mi nedá spát. Ten pán se jmenuje Jackson a žádný muž ho nemá rád. Takhle Jackson, takovat bude žít. Můj miláček Jackson, nenajdu si svůj klid. Mohli jste slyšet, Vráťu vyskočila poprvé s Tony Linhartem, poté s Ivon Přenosilovou. Vráťo, jak vzpomínáš na spolupráci s těmahle pardálama? Rozhodně bylo to perfektní, co si budeme vykládat. S Tondou Linhartem jsme vlastně v podstatě, Tonda pro nás napsal, pokavať se dobře pamatuju, tak jednu písničku, to byl myslím 77. nebo 78. šestej, osmej, nevím, prostě to by věděl Jarda Čvančara, protože to je historik, že? A Řeka velkých přání. No jo, vlastně. To napsal Tonda Linhart. To byla vlastně první písnička pro mě od něj. A s tou Ivon to přišlo kdy? Vy jste natočili celou desku spolu. My jsme natočili desku, která se jmenuje Hitily Hezuda, kde bylo, já nevím, 12-14 písniček a s Ivonou jsem tam naspíval asi, myslím, tuším pět nebo šest písniček, já už přesně si to nepamatuju, s ní byla fantastická spolupráce. Pokud vezmeme starší nahrávky Texmenu, zrovna já, můj nákladák je toho skvělým příkladem, a dáme je vedle novějších nahrávek Texmenu od 90. let dál, tak je tam znát velká změna toho zvuku kapely. Když jste znovu obnovovali tu kapelu s Jardou v tom 90. roce, že? No, tak 90. To tehdy jste si spolu sedli a řekli jste si, teď to budeme dělat jinak, nebo jak k tomu došlo? Ne, Jarda to vlastně začal snad už v 88. rozjíždět v podstatě a já jsem se vrátil k Texmenům, bylo to myslím v 91. roce, kdy prostě já jsem pracoval jako technik. A na Zeleném pruhu jsem seděl, takže jsme měli s Jardou kousek k sobě, protože Jarda byl taky na Zeleném pruhu. A najednou se u mě objevil a říkal, přináším ti novinu. Já říkám, no co se děje, začínáš zase zpívat s Texmenama. Já jsem říkal, no ty jsi se zbláznil. Ne? No. Jako. A on říkal, no ne, máš na to do zítřka čas rozmyslet. No, tak jsem přišel domů a řekl jsem to manželce a protože mám fantastickou ženu, tak jsem říkal, já jsem jenom čekala, kdy to přijde. Jo. Takže jako tenkrát jsem začal spolupracovat znova s Texmenama a můžu říct, že toho nelituju v žádném případě. Takže to směřování a vytvoření vlastně, protože když se řekne Texmeni, tak u nás se dá brát, že je to prostě, jsou otcové zakladatelé military country u nás. Protože do té doby to nikdo jiný tady nedělal, takovejhle sound. A myslím, že i dneska, i když některé kapely se o to snaží, tak to nemá takhle specifický zvuk jako u vás. No, já si nejsem jistý, já mám dojem, že první vlaštovka byla právě od Honzy Vyčítele, myslím, to tenkrát 45. A myslím si, že to byla první písnička, která zazněla v tom takzvaném military country. Military country, co si budeme vykládat, to je známka nebo respektive věc, kterou vymyslel Jarda. Jo, jako, a myslím si, že to má celkem, i když musím říct, že třeba v Americe pod tímto soundem se říká, že to je patriot country. Ale my jsme přišli k tomu military country a jako myslím si, že to není špatný název. A už od těch 90. let, hnedka od začátku, to takhle směřovalo, že jo? Nebo tomu byl postupný ten přechod, protože vy jste přece dřív hráli úplně jinou muziku. Jistě, ale myslím, že to byl 92. rok, kdy za námi přišel pan Cihlář, který chtěl, protože my jsme tenkrát hráli Nebeský jezdce a další takovýhle písničky. A přišel a říkal, že by chtěl natočit LPčko s těma písničkama.
No tak tenkrát Jarda sednul a dal to všechno dohromady a tak vznikala vlastně první deska Calamity Jane. Hmm, jasný, jasný. Jo. A ono se to chytlo. Nebo ještě předtím vlastně kecám, protože Pochod amerických námořníků a to byly vlastně dva singly. A ty se vlastně začaly prodávat, a jo, když jsme to natočili. A na základě toho přišel ten cílář a chtěl, aby jsme natočili to LPčko. Váš velký hit Sestřelen, inspirovaný vlastně stejnomenou knihou Františka Fajtla, napsal Jarda Čvančara s Georgem Faladou. Ano. Ten text je ti psaný na tělo? Já bych řekl, že ano. Já jsem si právě říkal, že je to asi přesně pro tebe, že si čet ty knížky mládí a pak si měl šanci se s ním i potkat, že? Jaký byl František Fajtl člověk? Já se pamatuju, nebo respektive první setkání s piloty bylo, když jsme v divadle na Palmovce pod Palmovkou se dělali večery a dělal se tam večer právě s pilotama z RAF. A my jsme tenkrát už hráli s Jindrou Vrbenským Valčík na rozloučenou. A můžu říct, že když jsem vyšel na to jeviště a viděl jsem ty pány generály a plukovníky, jak tam sedějí v té první řadě, tak se mi začaly klepat kolena. A můžu říct, že dokonce jsem tam zapomněl text, takže jsem si tam začal vymýšlet v určitém okamžiku. A Láďa Císař v blahé paměti, náš manažer, ten, když jsem se jako podíval do toho zákulisí, tak on tam stál vyvalený v oči, co to se mě leze. A nicméně to byla tak strašná tréma, protože před těma lidma. Ale potom, když se člověk s těma pánama začal bavit, tak to byly tak fantastičtí lidé. Fantastičtí. Tak vrátil, já bych to za chvilku přerušil muzikou. Dáme si tady pěknou věc, kde budeš hrát právě se skupinou Slávy Kunsta, skladbu Koním zatleskám, a poté bychom si dali písničku, kterou vlastně napsal Jarda Čvančara, Díky mistře Buriáne za ten svět. A to je teda opravdu nádherná věc. Ano. Tak jdem do toho. Kde v dálce hvězda bliká a já za ní musím jet. Takhle nějak všechno vzniká, možná, že už naposled. Takhle jezdím k planinám, zívy koní kolem vlají. Vidím, že to tady znám a že mě tu taky znají. Svítí hvězda bledá, mě to žene blíže k ní. Mě ten pocit zkrátka nedá, možná, že je poslední. Takhle jezdím do dálek, dusot kopit drásá uši. Jezdili do válek, dnes mě nikdo neruší. Mám rád volný pád, svobodný snad. Koním zatleskám, než jdu spát. Thank you.
hvězda na mě kývá. Já chci aspoň kousek blíž. Jediné, co teď mi zbývá, možná jednou uvidíš. Hvězdy s tebou sbírat chci, lubíme se krásnou sbírkou. Sotva někdo uhasí to, co zapálíme s cirkou. Mám rád volný pád, svobodný stát. Koní zatlesnám, než jdu spát. Posloucháte Trampské tamtamy na Country Rádiu. Vy jste byl první průvodce, co se mnou chodil s deskou Mohikánů. Po tajuplných ostrovech, kde 15letých Ježíšek kapitánů. Vy jste znal plachty škuneru, co brázdí moře, dokud vítr dvane. I sníh a led a bobří hráz, kde plání sviští traperovi saně. A mokasínu stopy v písku nad jezerem, které od vás známe. Ty obrázky já dodnes vidím, díky za sny, mistře Buriane. Jen dým se táhne z táboru, kde píseň zlátne a duch herem kypí. Opuštěnou prérií, kde zbyly kostry indiánských týpí. Vy jste znal ohně stopařů pod bílou skálou, když noc k lesu padá. I hřívy černých mustangů, co víří písek kula na estakáda. Ty obrázky mi dodnes září, jako kdyby měli zlatý rám. Na stezky snů a rudých tváří já se zase nocí vydávám. Stín eskimáckých kajaků, když navrací se zlobu k svému iglu. I džunglí dávných pralesů, co svítí oči šavlozubých tygrů. Vy jste měl klíčky k lukoství, co otvírají dobrodružná vrátka. Tak na loveckých výpravách jsme díky vám nepřicházeli zkrátka. A život letí jako člun z březové kůry k ohni, který plane. My stárnem však sny nestárnou, tak díky za ně, mistře Buriane. A tak si myslím, že by pořád u věčného ohně někde v kruhu a sedíte a posloucháte příběhy svých malovaných druhů. Co mají čapku z kožešin a jejich oči hledí ostře do dálky, spod pestrých čelenek pošitých barevnými korálky. Do jejich tichých věd koluje mezi vámi kalume. Tak díky, mistře Buriane, a díky za ten svět. Díky za ten svět. No a my fandové Texmenů děkujeme za tuhle nádhernou skladbu. Vráťa Vyskočil je stále v Trampských tamtamech.
Vráťo, příští rok budou Texmeni slavit 55 let. Ano. Pokud bys měl bilancovat, a ne, že bych já jako mladý cucák ti to mohl říkat, ale věk už na to máš trochu. Ano. Co ti muzikantský život dal a co ti naopak vzal? No, někdy mě vzal čas, že jsem nebyl s rodinou. To je jedna věc. A co mě dal? Nádheru, když se setkáš s lidma, o kterých si myslíš a víš, že jsou to fantastický lidi, že jo? Jako. Ať to jsou muzikanti, ať to jsou diváci. Jo. Prostě je to nádhera dělat muziku. A přiznám se k jedné věci, když bych měl skončit teď, bylo by mi to strašně líto. No to si myslím, že by bylo líto i posluchačům. Ale no tak já si zase říkám na jednu stranu, že prostě každý jsme nahraditelný. No, samozřejmě asi ano, ale velká výhoda je, že když člověk natočí tolik písniček, tak ten hlas je s tou skladbou navždycky spojen. Jo, že prostě si řeknou, no tak on to třeba zaspí a dobře, a není to vyskočil. Že? Když třeba posloucháš ty nahrávky, máš z toho radost dneska, když to slyšíš? Určitě. Určitě jsou písničky, které třeba vy tady nevysíláte. Nevím proč, budu trošinku kritický, ale když je slyším občas, nebo když to tak se mi líbí, já říkám si, nádhera, třeba takovej Most u Remagenu. Jo, to je nádherná věc. Prostě máš i mezi svými skladbami máš, že si řekneš, tohle bych protlačil dopředu. Ano, ano, ano. A proto ti něco řeknu, Vráťo, proto my hudebníci nemůžeme dělat hudební dramaturgy, protože my bychom chtěli pořád to nejlepší, to umění, ale běžnej posluchač chce ty typický hity jako Baltimore a tak, jo, že? To ano, tak je. Ano, ano. To je zase úplně jiná disciplína dělat hudebního dramaturga. Ano. Protože to, kdybychom dělali jenom my hudebníci, tak to rádio je jenom pro hudebníky. No, každopádně ty jsi se nedávno zavřel s Texmeny do studia. Ano, točili jste pěknou věc, Tři králové se to jmenuje. Co to je za skladbu? Bylo výročí Morávka, pana Morávka, který byl ze Tří králů. Já nebudu říkat historii těch Tří králů, já si myslím, že posluchači znají a tak dále. Ale byli jsme osloveni Pavlem Černým, aby jsme udělali právě písničku o Třech králích. A potom ještě druhou o Morávkovi. No tak jsme se zavřeli, nebo respektive Jarda se zamyslel, jo, udělal písničku, melodii, no a vznikla právě ta písnička Tři králové a já musím říct, to je trošinku atypický oproti tomu, co normálně Texmeni produkují, ale já si myslím, že se nám ta písnička hrozně moc povedla. No tak jdeme do toho, aspoň uslyšíte, jak hrajou Texmeni dnes. Běh Tří králů už od dětství znám, Mašín, Morávek a Balabána. Tři česká srdce pro vlast bící, v rukách pistole úsměvy na líci. Hákový kříž plení českou zemi, vlas dostává tmavohnědý len. Svoboda mizí, jak ze stromů chmíří. Tři muži z ocele se s tím nesmíří. Králové útěků za svítání, tolik odvahy není k mání. Králové věrnosti, odhodlání, oslové pravdy a nelhaní. Až přijde chvíle, už
budem se být. Neuhnem bez boje ani opít. Alespoň jeden z nás musí dál jít. Smrt máme v patách, chce se nám žít. Rána za ranou vzalo slaví vítězství. Je konec hry, začátek neštěstí. Zmočená těla ztrácejí vědomí. To, co je z ocele, to nikdo nezlomí. Na co myslíš, než kulka vyletí? Než všechno skončí a odletí? V pohádkách pro děti se tají, že králové taky umírají. Až přijde chvíle, budem se být. Neuhnem bez boje ani opít. Alespoň jeden z nás musí dál jít. Smrt máme v patách, chce se nám žít. Až přijde chvíle, budem se být. Neuhnem bez boje ani opít. Alespoň jeden z nás musí dál jít. Smrt máme v patách, chce se nám. Novinka skupiny Texmeni, Tři králové, a ještě tady máme Vráťu Vyskočila. Vráťo, když by posluchači chtěli teď v nejbližší době Texmeni a tebe slyšet, kam bys je pozval? No tak nejbližší termín teďko máme 4. října. To je tento pátek? To je tento pátek v Berouně, v sále na Wagnerově náměstí. Je ten koncert, začíná ve 20 hodin a shodou okolností nejenom Texmeni tam budou. Jo, my se tam potkáme spolu, zahrajeme tam společný koncert s Novými strunami. Ano. My se moc těšíme, protože už jsme pár věcí spolu dělali a je to fajn. Vždycky to děláme, že my uděláme nějakou tu prvorepublikou trempárnu a tak, a pak vy přijdete a prostě to dorazíte. No. Každopád, ostatní koncerty, jako je, samozřejmě by bylo nejlepší, kdyby se posluchači podívali na naše stránky, tam jsou všechny ty koncerty. Texmeni.cz, naprosto ano, jednoduché. Ano, ano. No nic, Vráťo, já ti moc děkuju za návštěvu. Já děkuju za pozvání. Přeju ti pevné zdraví a ti to zpíváte, asi to nejdůležitější. Asi jo. Mějte se krásně, no, a já děkuju za pozvání ještě jednou. A pořád zakončíme verzí skladby Řekni, kde ty kytky jsou, právě v podání Texmenů a Vráti Vyskočila. Kamarádi, mějte se moc hezky a za týden naslyšenou. Ahoj! Ahoj! Řekni, kde ty kytky jsou, co se s nimi mohlo stát. Řekni, kde ty kytky jsou, kde mohou být. Dívky je tu během dne, otrhali do jedné, kdo to kdy pochopí, kdo to kdy pochopí. Řekni, kde ty dívky jsou, co se s nimi mohlo stát. Řekni, kde ty dívky jsou, kde mohou být. Muži si je vyhledli, sebou domů odvedli. Kdo to kdy pochopí, kdo to kdy pochopí. Řekni, kde ti muži jsou, co se s nimi mohlo stát.
řekni, kde ti muži jsou, kde mohou být. Muži plné polní jdou, do války je zase zvou, kdo to kdy pochopí, kdo to kdy pochopí. A kde jsou ti vojáci, co se s nimi mohlo stát? A kde jsou ti vojáci, kde mohou být? Řady hrobů v zákrytu, meluzína kvílí tu, kdo to kdy pochopí, kdo to kdy pochopí. Řekni, kde ty hroby jsou, co se s nimi mohlo stát. Řekni, kde ty hroby jsou, kde mohou být. Co tu kytek rozkvétá od jara do léta, kdo to kdy pochopí, kdo to kdy pochopí. Osada stará je naše máma. Trampské tamtamy na Country Rádiu.